Čau. Teď mě tady oblažila malá stafortice, to bylo tak rozkošný zvíře, ty bláho. Hele, dvě hlavní věci, možná nějaká vedlejší. První z nich je, že přišla medaile, už teda před nějakou chvílí, za 3670 kiláků, takže se na to podíváme spolu a potom bych chtěl udělat takovou malinkatou recenzi na kalhoty, který už nosím, já nevím, nějaký 2 roky, plus minus, a mám jakoby objektivní názor, co se o nich dá jakože říct, no a koupil jsem je znovu, jo, protože prostě jsem s nima až na pár detailů jakože spokojený. Tak jo, jdeme se na to kouknout. Uá. Tak. Já jich mám víc těch medailí, co došly, ale tak trošičku úplně nevím, kde teďka momentálně jsou, protože jsem dělal takový různý čachry s věcma všude možně za tu dobu. Tak, bordel si nosíme vždycky domů, nebo respektive do popelnice. Wow, pěkné. Road 66, hele, ty bláho. Pěkná, člověče, koukni na to normálně. To je super, to je fakt hezká, no. Tu jsem chtěl, taky jsem si ji vychodil. Tady píšou 2280 mílí, no a je to nějakých těch 3670 kiláků, takže to jsme si to ušli hezky. Ty bláho, no jo, pěkná, počkejte, já bych to chtěl nějak vydat, je to tady přilepený ze zadu. A vzadu nic není, takže dobrý, necháme to tam přilepený a strčíme to do šuplíku jako všechno ostatní. Tak a druhá věc jsou teda ty kalhoty. Hele, jsou to normálně pracovní šortky. Jo, takhle od značky Patriot, jestli je to vidět. Tak každý vždycky musí říct do toho videa, jestli je to vidět, ne? Jako kdyby mu někdo v ten okamžik zrovna odpověděl. No a hele, s těma kalhotama já jsem docela spokojený. Jeden můj kamarád dobrý, tak ten mi doporučoval taky nějakou značku a vypadaly moc hezky, jenomže oni je nedělali v černým, no. A jelikož tyhle už mám, já jsem taky čekal na to, než je budu moc dát na to video, už mám prostě nějakou dobu taky v šuplíku, tak konečně budu moc chodit s trošičku živější černé barvě, kterou mám rád, oni přece jenom za ty 2 roky, hele, se ty kalhoty prostě trošku vyšísovaly. Jo, takže vypadají takhle. A jak jsem říkal, tak je můžu fakt docela doporučit, protože mají spoustu praktických kapes. Bohužel, teda co se týče těch kapes, tak je pravda, že by je mohli dělat trošičku jakoby echtovnější. Oni jsou hezký, jo, i zevnitř ta látka je prostě jako pěkná, ale i když je to taková silnější látka, tak prostě já je mám prodřený, jo. Jednak teda, že tadyhle díky nožíku na salámy a jednak prostě tam nosím spoustu věcí a jelikož jsou pracovní, já je nosím i normálně venku, protože prostě se mně líbí. Tak tahle látka, ačkoliv je teda opravdu jakoby trošku silnější než normálně bývá, tak přece jenom se to prodřelo. Další nevýhoda těch kalhot je i v téhle kapse, kde já teda nosím jako spoustu důležitých věcí, co potřebuju. Jo, je takhle na zip a na jeden takovýhle ten čumfl. Tak mě povolil šéf tady nějak vevnitř a normálně mi propadávají věci, takže já ty svoje staré kalhoty samozřejmě vyhazovat nebudu, protože oni, co se týče, jo, hele, mezi nohama většinou prostě se to různě prodře, rozerve, tuhle si prostě drží, jo, takže mají úplně skvělou kondici. Akorát ty kapsy, ty jsou prostě blbý, ale to si nechám od jedné milé šikovné osoby opravit. Jo, další věc, kterou bych chtěl jako podotknout, tak je tahle přeska. Jo, přeska funkčnost úplně skvělá. Jo, opravdu to funguje, pásek je výborný, dá se použít na něco jiného. Jediná malinkatá nevýhoda je to, že jak je vlastně jakoby robustní, jo, tak jsem si třeba jednou takhle vyklepával bordel z těch kalhot, no a ta přeska prostě letěla a rozmátila mi sklo na hodinkách. Jo, a další věc je to, já v práci dělám s různýma mašinama, který o sebe různě musím třeba opřít, no a konkrétně tadyhle, ty dírky teda jsou zrovna jakoby z posilovny, jo, ale jinak prostě na většině svých triček, tak mám takový jakoby dírečky, které jsou právě díky téhle přesce, jo, takže i když jsou to teda pracovní kalhoty, tak na tu práci prostě občas můžou být jako pers na trička, jo, hele, ale jinak, jako opravdu, kalhoty výborný, tady je pěkně Patriot, je vidět, koukej to. Vidíš to? Já mám XLka. No a
už nejsou ani drahý. Já v té době, před těma x rokama, tak jsem mi kupoval, já nevím, asi za 1200 nebo něco, teda takhle, byly za 1200, ale zrovna, co bylo to je jeden z těch krámů, co se tam prodávají sekačky, Mountfield, mám takový pocit. Jo, tak ty to tam prodávají, mají spoustu věcí, dlouhý kalhoty, bundy a něco všechno a já mám teda i ty dlouhý kalhoty, jenomže už před těma 2 rokama jsem hodně hojně začal chodit i v zimě v kraťasích, takže je mám spíš jenom takový, jako kdybych se někde flákal a moc se nehejbal. No, co se mi teda moc nestává. No a oni mají teda jakoby široký sortiment, ale mývají akce a mývají docela dobrý akce a já jsem mi tehda prostě koupil asi ve výsledku za nějakých 800 a teďka co jsem se koukal, tak se dají koupit za 659 korun. Hele, úplně výborná cena za kalhoty, které mi prostě opravdu vydržely 2 roky a ještě mi nějakou dobu vydrží. Tuhle si pořizuju kvůli tomu, abych měl něco jako do města trošku, jo, protože ty jsou úplně nový a tam ty už jsou takový ošuntělý. No a za ty prachy prostě je to skvělý kousek jako pracovního oblečení. No. Takže jako takhle no, to je prostě, jako jsem z nich docela jako spokojený a kdyby někdo potřeboval pracovní kalhoty, tak tyhle ty Patrioty prostě doporučuji. No a to je asi tak nějak všechno, co jsem chtěl říct na ten úvod. Ukázali jsme, co jsme ukázali. U mě došlo akorát za tu chvilku, co jsem nenatáčel tyhle videa, pár jakoby technických upgradeů. Jeden z nich je tato powerbanka, která zároveň funguje i jako svítilna, takže na noc. Úplně výborný, svítí to prostě jako blázen. Jo. To je 40 000, je to nějaký prototyp, i Forik, OK. Jo, zkus si to vygooglit, jestli tě to zajímá. Je to teda těžký jako kráva, takže když tě napadne večer nějaký prase, tak ho tím můžeš majznout po hlavě. No a nabíjí to prostě 65, jo, takže to je prostě úplně, noťas se z toho dá dobíjet, je to úplně skvělý, akorát to teda má nevýhodu, že je to trošku těžší, ale o co je to těžší, o to je to kvalitnější, to si všichni pamatujte. Tak, sluchátka jsem pořídil jiný, protože drátovým odzvonilo, bezdrátový, všechny kolem 1000 a o trošičku vejš stojí za prd, tak jsem prostě pořídil nejvyšší dardu, co šla a jsem s nima nejvíc spokojený, co jsem kdy vůbec mohl být, protože ta technologie, která v nich je, ta je prostě, ta je balada, jak se říká. No a co se týče teda týmí tréninkové cesty, tak to se teďka podívej, protože za tu dobu se spoustu věcí změnilo. Takže jdeme na to. Vzhůru na cesty. No, ty brďo. Nevím, jak mi to bude teďka mluvit v té chvíli. Každopádně jsem musel kamerku rovnou zapojit do té elektriky, protože za tu chvilku, co jsem tady teďka seděl, tak je tam 73% a měla tam 97%, takže ona ta baterka po té době už taky něco má za sebou, že jo, no a bohužel ty technologie bateriový mezi lidma ještě nejsou úplně jako do topu, jak se říká. No, jinak ta powerbanka teda, ta je super. S tím to nabiju milionkrát. No, tak ještě taková malinkatá změna, ta se týká bot. Já jsem začal testovat trošku jakoby širokospektrálnější chodící techniku. No a o tom si vedu takový záznam na Instači. Takže jakoby tam si dělám takový kilometr counter. No a zkoumám různý takhle. Mám vybraný určitý značky, ale zkoumám různý jakoby typy těch bot, který mě vyhovujou a který jsou na co, takže o tom by se taky dalo jako něco popovídat. Což je taky docela zajímavý, protože já všechny ty věci, co takhle nosím nebo používám, tak je opravdu nejdřív hodně testuju, abych si pak mohl dovolit o tom něco říct, protože říkám, to já vždycky, když vidím někde nějakou recenzi na nějaký item, tak to prostě týpek rozbalí z krabičky, ukáže, jak to hezky voní a nazdar. Jo, místo toho, aby to prostě pořádně prozkoušeli a mohli to říct lidem. No, takže příklad je třeba těch kalhot, že jo, to je prostě opravdu, ty jsou profrčený opravdu vším možným. Jo, ještě nevýhoda teda, abych zmínil u těch kalhot, tak oni jsou tam takový ty cvočky a podobný. No a samozřejmě, jak já lezu všude různě možně, tak už mám pár urvaných, protože prostě zadrhneš, no a letí to, že jo. Takže takhle jakoby s gatěma. No, teďka momentálně
Co se týče těch bot, tak já už mám víceméně vlastně druhou sezónu Crocsek, nebo jak to říct. No a jedny už jsem odťapal, na těch už je naťapáno nějakých přes 1500 kiláků, člověče. Hele, tomu by člověk nevěřil, že gumová bota dokáže odchodit 1500 kiláků. Když jsem si tamhle kupoval ty Salomonky, tak no tak ty prostě, ty kolik, 400 nebo něco takového, 400 kiláků a byly na odpis. Akorát teda opravdu ten komfort byl znát, jo, to jim zase upřít nemůžu, no, ale říkám, když potřebuješ pořádně chodit, a boty, který ti vydrží 400 kiláků, tak to nic moc. No, do toho asolovky, tak ty samozřejmě na ty jsem nezanevřel, že jo, ale prostě jednoduše, jak mám rád takový vzdušný chození a tu zimu a prostě jak mráz působí na tělo, samozřejmě se u toho člověk musí hejbat, na to bacha, tak už je mám odchozený taky. Ty mají odchozeno, ty už před rokem měli odchozeno skoro 1000, ty jsem mi poslední dobou moc nenosil a odchozeno v tom smyslu, že prostě zmizla podrážka. Takže jsem tadyhle na Pahorkách prostě odchodil podrážku. No a budu je posílat do Itálie přes tu firmu, teda, která mi je prodala tady v České republice, což je super, protože aspoň se s tím člověk nemusí nějak crcat a oni jako s nimi určitě mají domluvenou nějakou spolupráci, takže to bude v pohodě. No, takže jim to pošlou, oni to pošlou tam, oni mi to tam opraví, doufám, že se mi neodchodil až na kost, jak se říká. No a budou zase jako nový. Udělám takovou novou odrážku zase na tom, na tom Instači, že jo, tam jsem to udělal stejně, vlastně tam jsem si dělal jako takový ten záznam, kolik toho odchodili ty první Crocsky, no a teďka co jsem pořídil tyhle ty nový, počkej, to schválně ukážu, jo, to nejsou úplně obyčejní Crocsky, to jsou trošičku jinačí Crocsky, protože říkám, tam se mi prošlapal až do té doby, dokud se tam neobjevila díra, koukejhle. Tak takhle vypadají tyhle ty Crocsky, to jsou trošičku jinačí, no a tyhle ty už mají za sebou, kolik oni vlastně mají za sebou? No už mají něco za sebou, ale jsou prostě takový jinačí, jo, jde o to, že tadyhle ta podrážka je trošku, nevím, jestli to bude vidět, jestli to není tmavý. No, jsou prostě jakoby opravdu víc takový jako masivnější. Jsou hodně měkký na chůzi, což mi třeba úplně až tak extrémně nevyhovuje, ale zase na druhou stranu možná díky tomu méně trpí prostě chodidla. Jo, takže a takhle, já už je mám taky trošičku proťapaný, takže už jsou takový jakoby podajnější, ale ze začátku to bylo jako když jsem si stoupnul na nějaký polštář. To bylo docela šílený v jeden okamžik. No a potom jsem si ještě pořídil vybramky Five Fingersy. A to je hodně zajímavý, protože ty opravdu mají takovou malinkatou šlupičku, úplně fakt mrňavou šlupičku podrážku, ale ty nejsou úplně dělaný do terénu. Já jsem si s nima zkusil projít pár tréninků, tadyhle, jo, a tady když se prostě podíváš, tak třeba tam z dálky to bude vidět, tak já chodím hodně po různých kamínkách a prostě nerovnej terén a tohle. No a to víš, jo, vydal jsem se takhle na cestičku, viď, a po šutříkách a to byla masáž, hele, to byla masáž jako blázen na nožičky. No nicméně jsem to dal, že jo, protože se poplazím domů, že jo. No a jsou opravdu jakoby skvělý. Ze začátku je to takový trošičku jakoby nezvyk, jak to má ty prstíky jakoby oddělený. Mimochodem mám i ponožky speciální, které jsou taky oddělený, prstíkové Injinji. Hodně zajímavá značka, ale to všechno je vidět na tom Instači. No a ty jsou opravdu spíš jako na město mi přijde. Jo, opravdu na povrch, který nemá, prostě povrchy, který neobsahují kamínky a podobné nerovnosti. Protože ono je to fakt, to si nedokážu, jo, zkusil jsem si to taky s tím trošku běžet, ale hele, blbý, prostě když dopadáš na patu, rána, když dopadáš tak, jak máš běhat, normálně na špičku, rána, jo, prostě fakt blbý. Je to opravdu spíš na nějaký povrch, který je rovnej. Takže město. No a jo, a taky nejsou moc vodotěsný, takže víceméně ty bodky mají dost omezení, co se týče tohohle. No a tyjo, na nich extrémně moc odchozeno nemám, ale přece jenom nějaká ta stovka tam taky bude. No a už trošičku ta podrážka mizí. Já jsem je teda zatížil dost, že jo. To já s těma botama dělám, jestli někdo zatěžuje boty, tak jsem to já. No a pardon. No a prostě jednoduše nejsou úplně dělaný do terénu. Ale zase na druhou stranu je to takový zajímavý.
chodit v tom, jo, a možná třeba některý lidem by se to jako hodilo mít opravdu takový větší kontakt s tou zemí. Je to na každým, no. Já razím to, že klidně si člověk může prohodit boty zrovna v závislosti toho, kam se chystá, že jo. A ne prostě všechno razit jenom jako ledoborec jednou botou. To taky není dobrý. No jinak ty technologie, co se týče bot, je prostě dneska paráda, jo. Jako celkově z těch technologií jsem jako docela spokojený. Jako ve všem, když by to mohlo být lepší, ale kdy ne, že. No, takže tak. Já si teďka trošku típnu hlas. Budu se věnovat pěkně svýmu dechání. Bude to potřeba. No a ty si užívej dál cestu. Jo, bude tam pár změn. Je dostavěný černý most. Takže přes něj už se frčí úplně krásně. Tak je to docela zajímavý, protože ono opravdu to už je nějaký ten pátek. Tak ono je tam, když jdeš po tom mostě, tak to bude barva. Zřejmě nějaká taková ta mostová, jo, brutální. Ale ono to tak jako by zajímavě voní. Jo, je to prostě tak úplně to asociuje prostě tu cestu. Takže docela to. Jo, tady vytvořili vlastně tamhle cedulka. Tady vytvořili takovou stezku. Takový kolečko, ale půjde to jakoby na druhou stranu, než půjdeme my. No, lesní stezka, Dubová hora se to jmenuje. No a vždycky je tam nějaký stanoviště. Třeba tam na začátku teďka, teda tadyhle, jak jsme se dali doprava, tak tam je takový jakoby pexeso ze zvířátek, že jo, je to takový jako hezký, dřevěný, doufám, že to vydrží dlouho. Myslím tím na vandalismus samozřejmě, známe lidi. No a je to takový naučný, no, pro dětičky, jo, ukazují tam, jaký jsou v našich lesích zvířátka, to tady lítá za listy a takovýhle věci. Takže to je jedna z těch změn, no a pár jich po cestě ještě bude, ale ty, kdo si tohle video už někdy viděl až do konce celý, tak to určitě poznáš. Tak jo, jdeme si dál. Jo, hele, tadyhle třeba, koukej. Vidíš? No, savty. Tak jako vidíme, jaký bude tempíčko. Co dneska tělo zmákne. Pohrotím to, co to půjde. Jo, učím se nové techniky dýchání a je to celkem zajímavý objevovat tuhle disciplínu. No a powerbanka to tam střílí dobře, už to má 91% a jsme v běhu. Teda jakože mašina běží, jo. Takže dobrý.
Samozřejmě tempo je trošičku nižší, jo, protože v krokskách jako nemůžeš úplně běžet. Je teda pravda, že v krokskách jsem taky párkrát běžel a jednou jsem se teda opravdu namlátil, až mi z toho ulítnul nehet. Byl jsem takový vyválený, naštěstí se nic nezlomilo, ale ten nehet byl docela nepříjemný, to jo. Takže jako v krokskách doporučuji běhat pouze v krajní nouzi. A taky to jde teda samozřejmě. Jo, tady to má ještě taky takovou tu přesku, která se dá utáhnout, ale mě to moc nevyhovuje. Já to mám radši takhle. No. Jo, a dubová stezka pokračuje tam tím směrem. My jdeme do dály. Jo, a tyhle kroksky opravdu dobře absorbujou. No. Tady všude jsou kamínky a já to prakticky necítím. Pořizovací cena těchto bot byla asi nějaký 2600 a nějaký drobný. Takže ano, za gumovou botu docela dost, protože v obyčejní kroksky, takový ty klasický, klasik, tak ty se dají sehnat prostě 700. No ale to blbý, protože ti vydrží maximálně na 1500 km. Pak tam máš díru ze spoda. No, 94% ty brdě v baterce, je pěkný. Šťouchá to tam fakt ve velkým. To je paráda. Yes. Prosím. Dobrý den. Haha, to se mi stalo i minule. Jo.
No. Dobře, tak já se budu těšit o chviličku díl, děkuju. Děkuju, hezký den, nashledanou. No, tak se mi opozdí nové brýle, které jsem si nechal udělat. Nevadí. Nevadí. To je úplně v pohodě. No, zkusím se podívat, jestli po cestě budou někde nějaký jabka, už by mohly být. No, to je pěkný, když si takhle člověk dá za mostem jablíčko. To je za tímhle, za jiným. Moc insektů.
Dobrý den. Strašně aut, strašně lidí, všude hromada. Teď jsem taky šel, ještě tam ve vesnici, na tom takových lidí proti mně, tyjo. A ty vůně, přeplácený voňavkama, mě fackovalo takhle po kuse. No a do toho ještě kouř, jo, protože každý druhý bání. No jo. A přitom čerstvý vzduch je tak boží.
Jo, tady se to předělává trošičku. No dobře, tak se to tady předělávalo, když jsem tu šel naposledy, už je to tu předělaný. A konečně tady chodník teda vlastně, hele to. No vidíš, vždycky jsem tady musel frčet po silnici. Pěkný. No, tak to hodnotím jako k lepšímu. Pan vedoucí tohle. Má tady kousíček takový počerstvení. A je to makáč. No takže jdeme poprvé tady po novým chodníčku, hezký. Až pěkně tamhle. Jo, vypadá to dobře. Hodí se to sem. Do přírody se hodí příroda. A sem se hodí beton. No, tady se mají vidět dobře. To je dobře. Tak no, se to nezačne propadat. To tam do povrchu víc. Ty hospoda jde. A tamhle se ještě dělá. No jo, chodníček novej, ale cedule, nově otevřeno, potraviny, to už je tady asi 5 let.
To vezmeme stranou, já makáč nepřekvapil pádle nějakým. se vyučí autíčkem jezdit. No, my jsme v půlce. To docela frčelo, kurňa. No, půl cesty za námi. To je nádherně. To je parádička. No, už se těším na zimu, ale taky. Tak, co nějaký to ovoce, koukám, že tady asi se něco spíš válí po zemi. Ne? No. Kobylky skáčou. Protože žádnou nekřupnu. To já nerad. No. Ty ostruženy. No, malý. Tady to něco. Kaž to. Tvrdý. Nejde. Nom. Moc trpký, moc. Zatím nic. Bych pošel hladit dneska. Hele, ale celkově mi přijde, že těch jablek je nějak málo. Tak nějak letmo kouknu po houbách. Táta říkal. No, tady kaštany se válí po zemi. No, ale já to ještě úplně na houby moc nevidím. Jsou tak nějak lozy venku. Ještě to bude chtít trošičku zapršet víc. Když už je tady sezóna, teda. A to je taky, já jsem víceméně chuť na lovení hub.
Tak na tu chuť jsem přišel tak až minulý rok. Já jsem vždycky chodil na houby a rád s tátou, když jsem byl ještě malinkatej, to si pamatuju, že jsme stávali hrozně brzo ráno. V rádiu hráli Františka. To bylo jako to a mně se teda líbilo jako vždycky jít do toho lesa, že jo, ale to hledání hub mě tolik netankovalo. No a teďka minulý rok jsem byl se svými oblíbenými lidmi. Ty brďo, já jsem normálně trekoval jednu houbu za druhou. Neuvěřitelný. A docela mě to bavilo a hlavně mi to nějak šlo, ale úplně samo. Možná jsem si vycvičil hledací smysl ještě z dob, když jsem chodíval hlídat a každou chvilku jsem nacházel někde na zemi prachy. No, to bude možná ono. Ale tady už je to takový na ty houby. Tak tam na kousíček zapadneme. Koukneme, poreportujeme tatíkovi. No, aby se taky mohl vydat. A říkám, tyjo, ještě mi to nepřijde úplně takový to podhoubí v tom lese. No. No. No, hele, jdeme na to kouknout. Ups. Hele, zajda. Ují, jak tamhle frčí, ty brďo. Viděl jsi? No, tak ještě, že to nebylo pravé. Jak jsi tady čupil, tyjo. Pěkný, tak to sorry, že jsem tě vyděsil. Oni mají mety jako blázen, tyjo, to chyť. Teda, když nebudeme počítat nějaký oko. No, tady nic moc, člověče, ale ani houba. Je to nějakou houštinku. Ale fakt je to tu vysušený. No a když jsme tu, tak si můžeme snapnout boty. Pěkně lesní. Bum, máme. No, dáme nějaká houštinka. No, tvrdne mi podvozek, člověče, budeme potřebovat zase nasadit tempo. Ty zpomalováky. Hele nic, tyjo, ani houba. No tatí, tak žádný houby zatím. Chce to pořádně zalejt. Nic, ani mochomurka. A bajo, počkej, tadyhle, hele. No. Ty brďo, hele ho. Máme, přineseme domů. Koukneme ještě někde. Pěknej, táta měl pravdu. To já zase jsem uznalej. A je takový suchý, ale stejně. Ty brďo, pěknej. Tak jo. To mě nadchlo. A jak pěkně si tam čupil. Čupin jeden. Podívej, pěkňonkej. No jo, jenomže to tady skejsnul takhle, že jo. Vidí brďo. No, potkali jsme zatím jenom jednoho. Tak, toto je prosím houbařská edice. Táta bude mít radost, to je super. Já jsem si normálně i to začal v hlavě vždycky skládat takový obrázek, kdybych byl houba, kde bych byl.
A normálně to fakt fungovalo. Vždycky jsem se porozlídnul takhle po tom lese. Hele, mochomurka, paráda, houby rostou. No a ono to fakt normálně vycházelo, tyjo. Až neuvěřitelný. Až jsem tím to osazenstvo, co bylo se mnou, trošku jako prudil, mi přišlo. Pěkná houbička. Jaj, to je radost. Ach jo, ta příroda je tak skvělá. Because I'm happy. No, tady ještě stará hradba. Tadyhle vojenský prostor. A tadyhle stavba dokonce. Třeba tam někdo bude. Zemňanky. A to až budu mít nový brejle, tak to bude pecka. Tady by mohly být někde. Nějaký schovaný, nějaký ještě pojď. Because I'm happy. Because I'm happy. No, co je tamhle? Ach, to je lístek. Jo. A ještě do toho hraju písničku Because I'm happy. To je dobrý. Tyjo, ten je pěkný. Je suchej sice trochu, ale není úplně našťavený. Because I'm happy. Ještě to vezmeme tadyhle za. No, tomu říkám matro. To je taky občas trošku jako někde zahoří, no, jak se říká. Bordel. Clap below you get you feel. Takový zvláštní pach je tady. No, parkovisko. Tady asi chodí někdo střílet. Nebo aspoň ideální prostor na to. To víš. Tady je to ready na střelbu. A nikde nevidím žádný hilzny. No a kuličky tady jsou, ježiši. No tak proč ne? Jdem se ještě kouknout na nějakou tu houbu, když už jsme tu. Hele, tadyhle houby a to se nejí. No hele, ale zase na druhou stranu. Aspoň přinesu domů důkaz. Voní. Ještě voní. Mochomurka. Tady to ne, tady to je. Co to tady máme? Ne. Houby jsou. Ne ty, co potřebujeme. A do hub se nekope, jo? Jen tak mimochodem. Ani nešlape na ně. Ty jo, pěkný kamen. Ty vole, nekecej. Ne, dobrý, už jsem se lek. Že vidím červeňáka. Samá mochomurka, tyjo. Je tady toho dost. Ale hezký, tyjo, hezký.
Pár jich tady je, no. Hezký. Je jich tady dost. Tak. Ne. Je hezký, ale vrátíme ho zpátky. Hele, jako jo, uznávám, houby rostou. Dát tomu víc času. Vyrazíme na houby normálně. A táta tady někde má houštinky. A nevím přesně kde. Ty, fakt musím uznat, že co jsem víc zestárnul, tak mě to prostě to houbaření baví víc. Jako mladý smrad mě to tolik netankovalo, že jo, to člověk má úplně jiný starosti. Co je, ukáž? Ty si zač. Těby nechtěm, ale hezky si tu čupíš. Hele, já taky jako já sbírám jenom pár hub, u kterých jsem si jistý a vím, že jakoby těch hub je obrovské množství. Co? Ty vole. Ne, taky ne. Co jako se jí zdají, ale já je prostě neznám. Já mám najetý, protože já jakoby úplně takhle, já mám třeba rád houby, ale víceméně kvůli tomu aromatu. Mně moc nejede smaženice, nakládaný houby už vůbec ne, to bych nepozřel. Samozřejmě v nouzi ano, v nouzi pozře člověk ledacos. Ale mám je rád jako prostě dochucovací prostředek a to úplně miluju. Sušený houby, do polívky, do omáčky, houbovou omáčku. Mňam. To je jako velký dobrý. Ale ne každá forma mi je po chuti. Jo, ale táta se fakt vyzná normálně, on ani venku nemusí bejt, jo, a ví, že to jede prostě ty houby. Já nevím, jestli mám sundat báglu už teď, jestli najdu ještě nějakou jedlou. Důkaz máme. Akorát, abych to nerozmáčknul, že jo, protože samozřejmě na to nejsem úplně ready. Alive. No, ale stáhnu to směrem tam. Vidíte, tady už někdo šel. Co po ty? Pašinu tom ty. Vlastně vás pošušňají hmyzácí. To je hezky tady jako z tohoto, ale blbý území na špatný druh hub. Tamhle jsou houštinky. Tam svítí slunečko hodně. Tak ještě se koukneme tamhle. Jsem měl na repelenti, abych si přivez nějakého hmyzáka nechtěnýho domů. Ty vrďo, ale jako houby po dešti se říká. Dneska sice trošičku bylo, takový jakoby ve vzduchu vlhko. Au. Bodlina. Make me feel so alive. Alive. Tomu se říká mít oči na šťopkách. Alive. Alive. Jo, je jich tu dost. Já ty to nepapám.
Páče neznám. Jen tak mimochodem pro nějaký poznalost hub, pakliže to nebude jaderná válka, tak jako se hodně hodí, takže každému doporučuji, aby se v těch houbách vyznal víc než já. Ty krásu, tady je suchýho dříví. Co takhle člověk všechno neobjeví? To je mega houštinka. Tadyhle ryly prasata. Tady je to suchý. Chtěl trošku blíž k vodě, to je zase Y dál. Hele, ale to je fakt hrozná droga, člověče, toho houbaření, že člověk prostě leze furt někam dál a dál a dál. Tamhle. Jediný co, tak táta jak nemůže chodit, tak jako v tutom se brodit, to teda potěš. Pěkný. No, jako chodil bych si, no. Ale ještě mě čeká pár věcí, co potřebuji dneska stihnout. Nebo alespoň chci stihnout. To zkusím strčit kapsičky tady po straně. Hrozně rád bych ho tadyhle pana Podubáčka dotáhnul v neporušeném stavu. Štěstí není úplně brutálně velký, tak. Hele, motýl. Tak, hele je tam. Uvidíme, jak to dopadne. OK, tady taky normálně nechodíme. Tak, teďka se kousíček vrátíme. A budeme pokračovat dál. Třeba ještě potkáme nějakou houbu. Já jsem tak hrozně rád za tyhle mírní lesy, tady nejsou zbytečně nějaký vlci, medvědi a takovýhle blbiny, který by mě sežrali. Aspoň tatíkovi budu moct potvrdit houby. To je super. Mise splněná normálně. Main quest complete. V kroskách se to krosí po lese. Úplně slyším, jak hrajou ty buty.
divoký králík, jo. Zajdák vyšitej. Ale v lese se musí dávat bacha, kam se šlape. To mě vždycky úplně, když jsem viděl nějaký ten horor, ne? Já teda na horory moc nekoukám, mě to tolik nebaví. Ale tak tam všichni běží v tom lese ve tmě s predátorem za zádama. Ty krása, 6krát bych se na 10 metrech rozmátil normálně a nabodnul na nějaký větve. A do lesa se hodí dlouhý kalhoty, jen tak mimochodem taky. No, vždycky je dobrý být připravený na to, co člověk absolvuje. Tamhle se musíme napojit na cestu. Jsme došli docela, tyjo, ono se to normálně nezdáte, jako když přejdeš přes bludnej kořen. Najednou jsi někde úplně jinde. Pop. Tak, dobrý. Můžeme se zpátky napojit. Taky natáhneme trošku ponožku, nějak se mi slíkla tady v tom terénu. Jo, to je nevýhoda těchto ponožek. Ojojojku. Co jo, to se musí upravovat, no. Jakmile máš five fingery, tak to není jako jen tak. Za prvý ráno to nasadit, našroubovat na tu nohu. To jako je cvička sama od sebe. No a pak, když jedeš prostě terén a nemáš úplně utěsněný boty, tak prostě se ti to myktá a slíká a všechno. Tak, pokračujeme dál. Jsme se trošku zdrželi na půli cesty a teďka by to chtělo najít nějaký ty jabka, no ale tady to není úplně růžový po cestě. Až ke konci, tam u zahrádkářů. A když jsem tam šel naposledy, jak jsem moc jablek, jo, celkově mi přijde, že těch jablek letos nějak jako nikde moc nevidím. O, pěkný lesní mravenec. O, pěkný spousta lesních mravenců. Zbytečně nešlápnou na hlavu. Tak, houbu máme. Jsme spokojení. Další houbaři, no jo, už to tady vítá. Jaký greda.
job. A koukám, že rychlost už ustálená a maximální možná v tuhle chvíli. No, vidíš to. Doktor.
No, nějaká akce na rozjedutce. Velká akce. Někde je úsa, takže to zavedeme ten. Tady byla kuličková válka. Hele, SDčko končí, jo. No tak jo, tak to vypadá na finish, tyjo. To se to ukládá do nějak velkého toho. Tak jo, taky si to teďka chcípne. Tak se zatím loučím. Krásný září. No. A projdeme se zase někdy jindy.